Ahoj, já jsem Karin z knihy Dobrovský a za chvilku budou Vánoce a protože nejlepší vánoční dárek je kniha, tak si v následujícím měsíci ukážeme, jaké knížky můžete koupit pod stromeček. Budu se snažit ukázat vždycky 3 až 4 knížky, které by měly být pro všechny vaše blízké anebo kamarády, kterým chcete a váháte, jakou knížku pod stromeček koupit. Tak jdeme na to. První knížka, kterou můžete koupit například mamince nebo kamarádce nebo komukoliv, kdo málo čte a chtěl by si přečíst něco zábavného, něco, co rychle uteče, je určitě knížka od Lauren Graham Rychleji mluvit nedokážu, o které slyšíte v poslední době hodně, ale ona se taky hodně prodává. Je to aktuálně opravdu bestseller, takže určitě neváhejte a můžete ji pořídit komukoliv, nikoliv pouze tomu, kdo je fanoušek Gilmorových děvčat. Takže určitě, pokud váháte, jakou knížku koupit někomu, kdo tolik nečte a zároveň ho chcete opravdu potěšit, kupte Rychleji mluvit nedokážu. Je to knížka esejí, je opravdu zábavná a je to taky o hollywoodském světě. Takže dárek nejenom pro muže, ale pro všechny čtenáře, kteří loví opravdu dychtivé příběhy, od kterých se nemůžete odtrhnout. Mark Ellsberg, rakouský spisovatel, napsal knížku Blackout, která je celosvětovým bestsellerem. Vypráví o celosvětovém výpadku elektřiny, což je situace, která určitě může nastat. Je to knížka, od které se nemůžete opravdu odtrhnout, je mrazivá a děsivá. Zároveň jsem měla možnost s autorem dělat rozhovor a když jsem mu posílala otázky, tak mě přesvědčil o tom, že jeho knížka má obrovský filozofický přesah, o tom, že si lidé mají pomáhat napříč hranicemi. Takže neváhejte, tato knížka je opravdu výborný vánoční dárek. Blackout. Pokud máte rádi české autory a chcete si koupit dobrou českou knížku, která rychle uteče, dobře se čte a zároveň nemusíte mít žádný předsudek, že ji napsala blogerka, a to Tereza Salte, je to knížka Šlehačková oblaka, která vypráví o tom, že v životě si máte jít za svými sny a nebát se za nimi jít. Vypráví svůj životní příběh o tom, jak žila v Norsku a o tom, že i ona si jde za svými životními sny, i přesto, že to často vyžaduje překonávání mnohých překážek. Knížka se čte opravdu dobře a je to knížka úplně pro kohokoliv, i pro ty, kteří třeba čtou málo a potřebují knížku, která jim rychle uteče. A nesmíme zapomenout na čtenáře detektivek a náročnější čtenáře. Pro ty určitě neváhejte koupit knížku 3x Hercule Poirot od Agáty Christie. Možná si myslíte, že Agáty Christie už je dost, ale není. Agáta Christie je klasika a tato knížka obsahuje 3 příběhy. Jeden z 30. let a 2 z 50. let. Takže tato knížka určitě nikoho nesklame. Je to skvělý dárek. Takže ani ne za 5 minut jsme nakoupili 4 skvělé vánoční dárky a v příštím díle vám doporučím zase další 4 knížky. A možná jste teď postrádali nějaké knížky pro děti, anebo nějaké tajemno a thrillery, tak těch bude příště o něco víc. Dobrovskou nakoupenou.